zabíjat! Dobrý stop! Pokračujeme dál! Zase šachovnice a jdeme! No... Něco dobrý, něco špatný. Zbraně, držení, prostě je to ještě pomalý, ale tak... Protože to dělají po druhý, tak ten pokrok tam nějaký je. A to je vidět, že oni chtějí, jo, že tady... Jak bych to řekl, se vyčlenil zrno od plev. A úplně na konec. Přes! Ale jdem! Jsem na střelnici. Na ostré střelby jsou vojáci připuštěni až po splnění nácviku střeleb. Nikdo by se nebyl puštěn, pokud by tohle to nesplnil, pokud by byl nebezpečný pro sebe a pro ostatní. I tahle ta otázka se kolikrát mi ze začátku tady honila hlavou, jestli náhodou je všechno v pohodě, jestli jsou všichni takhle srovnaní a jestli to někdo neotočí na druhou stranu tu zbraň. Ale zatím se to tady ještě nestalo a od toho je nás tady i tolik na té palebné čáře, aby jsme když tak nějak zareagovali. Já bych asi potom vojákovi normálně skočil. Jo, aby se nesral, abych po něm skočil. Směno, na levý terč, dole, pětí, ranama pálit. Pálit! Postoj, držení, míření, spouštění. Střelbu končil. Doktore, to jde? Můj nadamec střelbu končil. 16. To jde? Vojnci Micky střelbu ukončil. Došek dobrý, nalepíme. To plašila holuby nebo co? Uchop špatný. Pořádný uchop. Ty jsi cílil na který ten? Tady máte takhle mezeru a ta zbraň vám jde nahoru. Ty jsi cílil na tento ter, že bylo to tady, jo? No, mířila jsem na ten, ale bylo to tady. Tak to hodně strháváte teda. Kde máte tu další? Tu nevím. Typl bych to tady. Amazing. Postrašili jsme a pak jsme je teprve strefili, jo? Ne, nejdřív jsme trefili a... A pak jsme se nechali unést a postrašili, jo? Cigáne, konečně se ve vás probudil policajt. Je to tak, je to tak. Je to tak, že? Je to no, tak. No, sláva. Tři dny se radujme. Vojín Sinaj! Pane Sinaj, ke mně! Pane kapitáne, vojenci ne. Děkuju, pane Sinaj, děkuju. Chtěl jsem se zeptat po víkendu, co a jak. Jak jste se rozhodl? Zůstávám tady, dokončím to. Rozhodl jste se, že zůstáváte? Ano. A důvod? Probral jsem to doma s rodinou a všichni mě podrželi, řekli, že to prostě nemám vzdávat. Že přítelkyně za mnou půjde, kamkoliv nastoupím. To, co jsem vám možná už říkal, prostě zálenost klidně. A velký oheň to možná rozfouká, rozmíchá, budete spolu, přesně tak, pokud vás podpořila i přítelkyně. Rodina taky, jo? Hm? To je dobře, perfektní rozhodnutí, dobrá, držte se. Nevím, no, všechny ty nátlaky, co na mě působili, tak já jsem to spíš schovával. A pak jsem to ani nevnímal, prostě minulý týden, tak se to všechno nějak otevřelo. Nevím, no, otevřel jsem se a jako už jsem zase v pohodě, už jsem zase prázdný, už teď zase můžu nabírat nějaké nové věci. Jo, sice mě bolí holeně trošku, a to je maličko, nedám to znát, tohle to fyzické věci mě vůbec ne to. Akorát ta psychika teďko, no, že bylo trošku z minulý týden. No. Střelili jsme s ostrýma, to mě to, mě to hrozně bavilo. Asi jenom proto, že mi to tak trošku išlo, ale celkově mě to bavilo. Spíš jsem tam měl v sobě ten pocit, že vlastně střílíme s nábojema, který nejsou hračky a který opravdu, kdybych to namířil nějak špatně nebo zakop, nebo klopítnul a nedej bože padal a zmáčknul tu spoušť a třeba někoho tím trefil. Nemyslím tím třeba zabil, ale třeba jenom někde škrábnul.
tak spíš to člověka velmi limituje v tom, co dělá, dává si na to pozor. Všichni říkají, jako, že super, boží, že už jako, že vidět posun, že to dáváme. Dneska jsme běhli severku za 7 minut a 7 sekund, což je asi dobrý čas, když je to do kopce. A jakoby běžela jsem s prvníma a dali jsme to. A jakože jo, radost tam je strašná a potom, když běžíme ještě dolů, tak úplně mám chuť to pustit a vyvalit to tam. A na začátku jsem to vlastně ani nevyběhla. Když bych měl zhodnotit poslední 14 dní na výcviku, tak asi se staly takový dvě velké události. A sice, že mám v sobě už takový ten pocit, jako kdybych už to měl za chvilku za sebou, že už se blížím fakt ke konci, i když jsme v půlce. A druhá věc, že mi tady poslední dobou leze jídlo krkem. Teďka mám před sebou podle mě tu nejlepší část, no, takovou tu nejzáživnější, že už teďka mám veškerou tu teorii za sebou, nebo veškerou většinu té teorie máme za sebou. A teďka už nás čeká prostě jenom takový to uplatnění toho, co jsme se naučili. Teďka jedeme za čtvrtou četou do prostoru. No, musíme najít hlavně, že jo? Protože ta komunikace někde uvázla. Jsou někde zašití. Jak jsou ty rozhozené klády? Ano. Tak nahoru. Paráda, už jsem u vás. Mají topografický přesun s tím, že dostali směrníky ze vzdáleností vzdušnou čarou a mají se přesunout na další stanoviště. Měli směrník 200 stupňů a dali si směrník 290, no, takže ono v lese se potom někde znovu najít a vrátit se zpátky. Takže si vybrali variantu, že se ten kilák vrátí zpátky. Jo, takže vlastně dva kiláky si prošli, aby vyšli zase z toho samého místa. My jsme to prodloužili, akorát jsme chtěli se projít. Nebloudíme. Měli 3/4 hodiny na to, aby si tu cestu naplánovali. Jo? Takže že ostatní leželi a bylo jim jedno a teď jdou jak stádo, jo? A jim úplně jedno, kam je vedou, to už je na nich. Jo? To už je jejich rybíz. Jdem? Vyhodíte mě u té pětky někde? Jo. Na to naše štěstí! Věřím, že do večera času dost, takhle se krásně projít, se zátěží, je úplně paráda. Ještě nějaký kopec pořádný by to chtělo najít a... máme skvělé topografy, tak... Proč ne? Já si myslím, že kdyby se šlo podle někoho jiného tady z té skupiny, tak jsme na tom ještě hůř, takže... 250 metrů zhruba. Tak. Do toho krpálu. Mhm. To je ono. Ukrajil se na tankovce. 158 stupňů. Hm? 1390. Kolik je tam stupňů? Ale vy jste tuto cestu měli 45 minut dopředu. Vy nemůžete zastavit tu skupinu tady na cestě a teď se tady radit. Vy jste celou dobu věděli, že za rybníkem 100 metrů uhýbám vpravo, je tak? Ano. Tak to prostě naválte do toho lesa, tam udějte kruhovku a poraďte se. Jedem. Jim taky ukažte, aby věděli, co se děje. Jsme ukazovali. Ale zase, ty tam stojíte jak na táboře. Máte se postupně navalovat jak zipem. Ne, že stojíte a hledíte. Ale tady toto všechno jste projeli. Všechno jste dělali. To je zvláštní okraj lesa teda. To je takovou zvláštní fantazii vojáci. Pokud se řekne, že mají podél okraj lesa, tak mají podél okraj lesa, a ne, že si to vzít rovnou čárou na daný bod. Prostě špatně.
protože jsou po víkendu. Pamatuj si, že je jak kdyby pondělí. No tak to jo, to máš pravdu. Což znamená, že v pondělí je voják v hajzlu, než se dostane do normálního běhu. Tam je nějaká voda nebo nějaký terén, kde se bojí prostě... No i se bojí kaluží, no jasný. No i se prostě bojí vody, bojí se bahna, tak to všecko obchází a formace je na nule. Tak toto, co jste předvedli, co měl být, topografie pod taktickým námětem byla nula. Jedna jediná pořádná formace, jediný, kde jste byli schopni jít, byla cesta, v šachovnici, to je vše. Začátek, že jste bloudili, stane se. Jo, o tom ta topografie je. Nicméně, kde je okraj lesa? Celou dobu jste měli kopírovat les. Tak jste to dostali v bojovým rozkaze. A vy mi jdete středem, ve formaci bublejícího hovna. Pane Adamec, co to bylo teďka? Když už jste se teda rozhodli středem té planiny, v jaké formaci půjdete? V zástupu. V zástupu. Na planině. Těžko se tam udělám v šachovnici, že jo, když je to rozhoden. Kde se používá šachovnice? Po cestách. Po cestách. Šli jste přes planinu, přímo rovně. Co byste použili, ví někdo? Jo, Včko, cokoliv, tam nevím. Diamant nebo něco takového. Vůbec. Co třeba klín? Na to, že jste tady měsíc a půl, tak jste nepoužili skoro nic. Do dvou vstupů k věži. Jedem. Pokládám, že se k tomu vám nikdo nic neříkal, jak se zakopávají miny, co a jak. Ne. Odkryjete část a odkryjete to jako koberec, kdybyste odrulovávali, jo? Že to místo, jestli je potom viditelný. Tu minu zakopáváte sem pocať. Tady pod tuhle hranou je ta mina zapuštěná v zemi. Tak abych nechal ten drn, pomalu si to udělám. Jde. Je to dřina tady, no ale na druhou stranu, když si člověk pak jen tak sedne ke stolu, někdy v 11-12 hodin a dáte si nějaký jídlo a jste úplně unavený, špinavý, ale to je hezký, no. Normální člověk už dávno spí, ubytej, najezenej a jen tak sedíte a přemýšlíte, co jste zažili a smějete se všemu. A kdo si myslí, že má? Sorry. No dobrý, jo? Včera jsme byli v pastoračním středisku a cílem té návštěvy bylo, aby nám ukázali nebo nějak se nám snažili sami, abychom to sami se k tomu nějak dopracovali, že budeme celou dobu, hlavně teda na misích, zažít také to dilema prostě, jestli děláme správnou nebo špatnou věc. U kaplanu? Čekal jsem trošku jinou službu od nich. Překvapilo mě to. Byla to docela silná návštěva, taková jako... Uvědomili si to všichni, no. No všichni se nad tím zamysleli a ve všech to něco zanechalo. Nevím, já to v sobě teďka strašně louskám, ten morální aspekt armády i s tím, jestli člověk vůbec tady má zůstat nebo ne. Vůbec nevím. Nepovedl se mi opět ten koberec. Proč mi ten nadzvedává tou špičkou? To je jasně, že se vám to protrhne. Nadzvedáte tak, že to do toho kopnete a nadzvíháváte to. Vydloubáváte ven. Většina chlapů by měla, no. Znát svoje hranice, vědět, kam až můžou zajít. Jestli na to má, nebo ne. No, máte čas kecát? Máte hotovo? Já čekám, že to zkontrolujete, pane odpistře. Odkryjte. Ten koberec musí přes to celý. No dobrý. Jo, pecka. Můžete vyndat.
Dneska ráno jsem přemýšlel o tom, jestli skončím nebo ne. Protože ono se to dá udělat normálně. Já můžu tady zůstat na tom přijímači a fyzicky si myslím, že těch pár dní dokonce doklepu úplně v pohodě. Ale nedokážu něco předstírat. Nedokážu si nasadit masku, že je všechno OK a jít dál. Já jsem si myslel, že je to vyřešené, že když prostě dostanu nějaký rozkaz, tak ho prostě splním. Ale včera jsem zjistil, že jsou věci, které možná by mě dokázaly, jo, že jsem včera našel nějakou hranici, kterou buď budu muset posunout, anebo budu muset skončit, abych měl čisté svědomí. Kurze, nazdar! Zdar! Budete přímo leď? Přímo leď! Kurze, na můj povel, kurze, pov! Tak, proč jsem si vás zavolal? Vystoupí mi vojáci, kteří by se chtěli zúčastnit za kurz základní přípravy Memoriál Radka Žáka. Tento závod je celoarmádní soutěž hlídek z vojenské všestrannosti. Je tam prověřený od topografie střelecké přes fyzičku, psychiku vaši a další věci, spousta věcí. Třídenní náročný závod, kterému bohužel budete muset něco věnovat. My vás na to připravíme, budeme se snažit maximum, ale bude vás to něco stát, nejenom úsilí, ale něco navíc. Před svoji četičku mi vystupte. Ve čtvrtek se vám bude věnovat pan plukovník Linovský, což je můj bývalý přímý velitel celého odboru, víceméně pořadatel soutěže a navíc je to vlastně i je to nositel válečního kříže. Je to člověk, který u průzkumáku udělal spoustu. Má vám co předat hlavně přes topografie. Bude vás připravovat, bude vám k tomuhle pomáhat. Opravdu to není sranda, je to třídenní záhon. Huntování, huntování a huntování. Kom budeme házet ručním granátem. Ostrým samozřejmě. O, nevím, no. Trošku jsem ve stresu z toho. Hlavně se to bouchne daleko a ne u mě. Je mi úplně jedno, jestli to bude na cíl nebo mimo. Třeba mám strach z granátu. Mám, no. Respekt spíš takovej, jako. No. Tak, pane Petr, na učebnu připravíte si, projdete si ještě bezpečnostní opatření. Doporučuji všem vám rozhýbat se, poupravovat, ať máte prázdný kapsy, ať vám tam nevytáhne něco do házející, ať tam máte úplně prázdnou kapsu. Povalíte bez rukavic, chráníte sluchu, ať máte nastartovaný. Rozhýbejte si ruky, zkušte si ještě pořádně jednou. Bereš kvěra, beru kvěr. A povel do okopu, dvoji, utíkáš do okopu, jdu tam. Pojď, když je tvoje připraven. Ano, a teď je přichází povel, granáty připravit. Bereš? Narovnám závlačku a jsem v poloze, kdy mám granát na dlani. A teď bude povel granáty. Granáty! Zvednu se, vytáhnu, vytahuje. Položím, kouknu za rukou. Díváš se, naposled. A první. Je tu někdo, komu to vybouchne v rukách? První řad styk, pravo v bok a do krytu můžete valit. První dva do výdejny, už se připravit. Druhý řad vlevo v bok. K boji! Vojnci ne, k boji připraven. Granáty připravit? Připravit! Vojinka Plančíková k hodu granátem připravena. Vojinci ne, k hodu granátem připraven. Tak, pane Pachlou, se mi postavte. Postoj na kročení nohou. Orientace na cíl, vidíme? Ano. Perfektní nohy na kročení, si zkontrolujte, ať mi nespadnete z toho betonku. V klidu, ještě nic nedělej. Podívej se na mě. V klidu. Nic nedělej. Teď až pokračuje povel granáty. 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 V klidu. Stáni si ho k tělu, ať máš větší páku, to půjde. Výborně, už je zvenku. Tak, neboj se, zaber odložení. Podíváš se za rukou v klidu, podíváš se na cíl. A dolů.
počítáš? Perfektně, máš první granát za sebou. V klidu, nezmatku. Co děláš dál? Co děláš dál? Počítám do 10. Tak, počítej. 10, styk! Lekujeme střelbou. Prostřední figura, teď jste mi krásně sejmul. Bang, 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 bang. Dobrý, co jste neudělal? Nepodíval jsem se za rukou. Proč? Protože jsem to zapomněl. Teď jsem si to uvědomil, jak jste to řekl. Jako ženská, pěkný hod. Super, splněný. Dobrý hod, perfektní. Pěkný hod, metodicky správně, tak jak jsem předpokládal. Jo, splněno. Hlavně, že jsi to chtěl vzdat. Tebe nepustím. Ty budeš jednou dobrý voják. Až dozadu. Na schody. Všichni budeš tahat za sebe ke krytu. Nikdo nebude čumět, všichni budete zalezli. Prove. Jsi dvojmetrový chlapisko. Nesmíš zmatkovat. Viděl jsi, jak jsem přišel, jak jsi sklouzl nohou? Všechno je v klidu. Tohle, když uděláš boji, tak jsme mrtví. V klidu. Úplně přesně, jak stála na začátku před dírou, nechtěla zuskočit. Teď máš za sebou granát. Bojím kolář, boj připraven. Je to? Rozumíš si? Překlenovat přesnost. To se mi co hníková. Jedem. Dobrý jo. Do okopu před. Tam strefila. Lupí mezi ty dvě ty. Doprostřed, jo? Mm-hmm. Bál jsem se teda, když jsem to držel, ale dobrý byl ten. Pojistku v ruce, jak se smál. Dobrý byl Pepe, ty vole. Za první velkou vypadá takovou sušičku, abych nemusela ženit. Kolik stojí sušička? Jak teda? 12, 13. Tak já ti za 13 měsíčně budu chodit sušit domů. Ale dáváš 13. Tak to nemusím žehlit, že když to s náma vytáhnu a voní to. Ale to je ženská práce, ne? Tomu patří prostě. Ty ženský práce žehlit. A jo. A jako většina chlapů taky rozumí. Takže můžu být tak blbá, že to tam budu žehlit. Taky si můžu koupit sušičku a nemusím to dělat, můžu to vynaložit, to už je něco jiného třeba. Třeba na, nevím, něco. Na co? Na taktiku. Třeba. Musím opakovat TTVčka, myslím, že se mi bude sušit prádlo. Chtěl bych začít chodit do fitka, no, hodně jako. Koupit nějaký pořádný maso, bílkoviny. Když za první patu si koupíš si pání. Ale ne, pořádný někdo si koupí sušičku. Někdo si koupí sušičku, někdo si koupí sypačky. Granát byl dobrý zážitek. Opravdu člověk si to uvědomí, jak sedí v tom okopu a slyší tu ránu a cítí tu tlakovou vlnu. A tam ten pocit je možná intenzivnější, než když ho háže. Jo, dobrý, měl jsem z toho strach. Naštěstí se nikomu nic nestalo, tak to je pozitivní zpráva. Kdyby tam byl nepřátel, tak asi bych to hodil. No, tím nemůžu přemýšlet, jako takhle prostě jsem voják, tak jak voják se budu chovat. Že bych přemýšlel, že to hážu po někom nebo tak, tak hážu to na cíl, takhle se na to dívám. Jako, nějakou hloubku v tom jako nehledám, jako opravdu. Myslím si, že to jsem tady, abych udělal tady tenhle kurz, abych to tady prostě zvládl, abych tady podal nějaký výkon a ne abych přemýšlel, jestli, jo, opravdu tady to filozofování takový, no, moc to nemám rád, jako. Když jsem ho viděl poprvé, tak já jsem si řekl, jako, že tady nepatříte. Jo. Upřímně. No jo, upřímně. A z jakého hlediska? Prostě už jsem viděl, jak to za ty roky a... Tam šlo o to, že prostě moje svědomí mě nepustilo dál. Jako upřímně klobouk dolů. Rozhodnul se fakt srdíčkem. Tak to. Tak jsem vás asi odsoudil špatně. Rozhodně ničeho nelituju. Já jsem rád, že jsem tady byl. To, že jsem to nedokončil, je čistě moje rozhodnutí. Tak, a teď vás poprosím. Řeknu vám vždycky věc, kterou budu chtít, a řeknete mi velikost, kterou máte. 170, 100, dobrá. Tak, druhá je muza pracovního obleku. 182, 100. Dobrá. Tak, třetí. 170, 100. Dva opasky a čepici pracovního obleku vás poprosím. Dobrá. OK, seš volný. Zítra ve 4:08 dole u pana majora u kanceláře. Jo? Rozumím. Možná jenom ten svetr trošku kousal ze začátku. Nic moc mi to nepřipomíná.
Je to prostě vojenské oblečení. Nevím, nějaké zážitky asi tak, tak člověk má to spíš díky těm lidem, než spíš tomu oblečení. Jako jsem z toho nesmutnej. To se blbě řekne. Jako připouštím si to každopádně, ale abych byl z toho smutný, jako zoufalý, to zas ne. Ale prostě mám to v hlavě a vím o tom, jako ano, tento jedinec prostě skončil. Asi je to z takových nebo makových důvodů. Ale abych byl z toho smutný, to zas ne. Ale prostě přemýšlím o tom. Hele, já jsem 14 roků armády a co je mise? Myslíš si, že mise je něco nějaký top? To není top. To není to, že tady bude voják, uděláme za 3 měsíce něco z něho, pak jde na útvar a pak on si řekne, jsou v misi a jsem ten nejlepší. Právě že ne. Právě že vrchol tady toho všeho, že té tvé kariéry právě je to školení těch lidí. Tak hoši jak na koncerty, jo? Prdela. Ano, ve scitem. To je ten zelený. A to je příjemný na záda. Myslím si, že jsme se docela stmelili a že to relativně začíná fungovat. Jako, jo. Holkám občas vezmeme nějaké věci, pomůžeme jim. Fungujeme jako četa, takhle bychom fungovat měli. Šlo by to ještě líp, ale máme ještě na to čas. Je pro zábavu, kolektiv, smělovačka. Pošlej si pár lidí, že? Nejmenší, aby bylo to. Přestěhuj si pár vojáčků. A divě na ně jsou vysmátí. Roztáhnout, každý si dá 20. Stavej. Pozor. Bravo, bok. První předpoklad je, že tam do toho pojete dobrovolně, protože já se nebudu jebat v lese s někým, kdo někam byl nahnaný a kdo bude dělat kurva čumáky a psí oči na mě, že by mohl sedět v aule a dostávat nějaký diplom, že úspěšně složil základní vojenskou službu nebo co to je, nebo přípravu a musí se mnou být v lese. To znamená, půjdete tam do toho všichni dobrovolně. Je to jasný? Ano! Takže pánové, je to v současnosti jediný takovej závod vojenský všestrannosti, to znamená, není tam nic natolik speciálního, aby vám to neumožňovalo se toho zúčastnit. Na druhou stranu, z mýho hlediska je to fantastická možnost, jak srovnat vás po 3 měsících v základní přípravě s profesionálama, který slouží více nebo méně let v armádě České republiky. A to budete, jo, kurva, muset makat. Tak, další, připravte se! Start! Dobrý. Tak pane Petr, jestli vás berou záda. No, super. Nejhorší je, když se vám namočujou ty kanady. To je potom všechno v prdeli. Máte tady pytle? Chlapi, tady tímhle tím způsobem, jak to hodíte s tím pytlem a už plavete, ale musí to plavat v tím. Tak už je to, no. Tak už je to. Tak pojďte už zpátky, jenom na zkoušku, nemusíte valit až na druhou stranu. Po na to dráze člověk vyflusanej teda jak nikdy v životě, no. Tak asi s tou minou to bude těžší, no. A s tím ostatníma věcma, a zase
zase tomu se musí brát, že třeba nás, že poběžím všichni čtyři, trošku pomůžem. Tak jakoby dala se to, odalíchali jsme to, no ale... Jo, to se dalo to... se to. Nešek mě fakt naštval, protože já jsem se dneska na druhé překážce natáhl. Přitom, když jsme to nacvičovali, tak jsem všechno dával úplně s přehledem, prostě to vůbec nedělalo nic problém. A teďka jsem se prostě na druhé překážce natáhl. Prostě nevím, to tělo nebylo schopné pokračovat dál, já jsem byl tak zklamaný. Já jsem potom doběhl na to pískoviště, kde jsme se plazili. To tělo prostě nechtělo pracovat vůbec. Tak jsem si jasně dal za cíl, že to dokončím. Doběh, dobrý. A doběhl. Je nějaký kung fu. Ukaž kung fu. Jaký kung fu? A myslíš tohle? No co ještě nechceš vidět? To je můj buddy. Na vozejku, ty. My spolu spíme v přístřešku a hlídáme spolu, když zrovna na nás nepřítel neútočí. Co týden, tak to bylo trošku, že jsme víc a víc vlčeli tady. Opravdu. To tak není, to tak. Ale jo, přiznej to. Ale to tak opravdu. Přiznej to. Já s tím nemůžu souhlasit. Kluci byli prostě vystrašený z čehokoliv. No, tak to jsme pořád. Pálostej papírek a kluci, musíme to uklidnit, někdo přijde, budeme mít bodík. Jo, takhle to tady fungovalo. Takhle to funguje u těch starších, a ti mladí nedělají nic. Já jsem byl tady nejslušnější, byl jsem nejslušnější a teď ze všech nejvíc zlobí. No jo, to ano, výborně. Ale to jsem chytil od nich. Teďka prostě přijdem, máme samostudium do 10. Přijdem a já v 9 už jdu spát. Ježišmarja, zamknu a jdem spát. Pán, tady jak jste, tak dva kroky před váma je start. Tak si ho normálně chytnete, jednu ruku máte volnou a jedete, jo? Ruka, noha, hop. Tak a máme to jako závody. Poslední dvě dvojice jedou ještě jednou, tak zaberte. Pokud ten zechlej, koho taháte, má zdravý nohy, tak vám samozřejmě může trošku pomoct. No ječ. Ne do prčíc. Noha odráží a jedete loket noha. On je mrtvej. Mrtvole neporučíte. Jo, tam smenčíte jak pichlý kolo. A je cigánek. Pane Pachto, zaberte. Čím víc si ho navalíte na svoje tělo, tím víc se s ním budete tahnout jak s pytlem. Ne takhle, to není mazlení, to si pletete. Tak, to nejste z filmu o teplouši. Tlest, jo. To tam na kraji je za pornoherce. Sinaj, toto zvládá ukřížečka na 6 úplně ráno místo rozsvíčky. Paníko, a zaberte, nejste poslední. Poděláte i Sinaje. Pojďme, zaberte. To už nejde. Dělej, paníko, a pojďte. Jo, to je ono. O helmu vyhrála. Dnešní rekord, zítřejší norma. Moc se tak nevyvalujte, nebo přivedete v rány, že takovou zdechlinu ještě nežrali. Co se týče takového toho slangu armády, kdy třeba instruktoři občas utrousí nějaké vulgární slovo, já je trousím denodenně, tak myslím si, že to je taky v pořádku. Ono, člověk je tady ve stresu a dělat jako, že je všechno v pořádku, zakopnout a říct au, tak to moc v pohodě není. Že jo? Takže my, když zakopneme, tak řekneme do prdele, kurva, a tím se očistíme. Je to specifický prostředí, je tady specifický slovník a byť to tak má. Asi to tak i vždycky bylo. Tak, můžeme vycházet. Ukážeme vpřed a jdeme. A nahřívejte se. Vyhřívat pěkně. Solárium. Tak se opálíte trochu. Na třetí boji! Na jednička vpřed! Odchodí spalbu! Pojďte, všechno to projdu. Provedli byste ohledání protivníka. Střelíte ho do lebky, ať máte jistotu. Když ho krochnete, tak už tam nebude roztažený, jak v nějakým pornofilmu. Bude tady takhle nějak prostě krochlej, vyvalený bokem, jakkoliv, jo. Pokud je živej a chcete ho dostat živýho, normálně mu namíříte do ksichtu, na 10 cm, to je úplně jedno. V momentě, jak se pohne, tak ho pleskne nazdar, jo. Ohledání se dělá tak,
kopců, tady si to celý projdeme. Doběhnete, odkopáváte, odhazujete zbraň. Uděláme někde dopryč a jedete. Neděláte žádný takovýhle ohledání, oplácávání. Chytnete ruce a takhle to normálně sjedete. Límec. Přilbu byste mu sundali. Já mu teďka nebudu chytat do zadku, jo, ale prohlíží se i zadek, genitálie, všechno. Furt míř. Furt míř. Ale dívej se, jo, semka. Já ti ho budu pomalu zvedat. Ne, nechytej na něho. To dělám já, jo. Ty máš na starosti jenom zbraň a bezpečnost. Potom, až odcházíte, tak se s ním nebudete srát. A jo, chytnete, hop. Otočíte. Překřížíte nohy. Překřížíte nohy. To znamená pro další, po tom, co by na něj narazili, že je mrtvej, zkontrolovaný, poznáte práci svých kolegů na něm. To ještě nebyl. Mě strašně štěl, že tady jsem, že jsem tady fakt ani nikdy neměl v plánu být. No, při přesunu jsem prostě dostal slabost do nohy, stehno. Právě táhnu se to úplně odtřísla až po koleno. Kdy to bylo? Kdy? Už asi 14 dní zpátky. Před 14 dnama. A čekal jsem právě, že to zlepší, že to bude lepší, že se to nějak rozchodí, nebo že to nějak tomu odpočinu, ale teďka při včerejším přesunu jsem to prostě začal bolet ještě víc. No, dobré rentgen možná udělat. Jo. Tady? Mhm. Jo. Tak to jsou aduktory, no. Ty se tady občas dostanou do takové situace, že je potřeba to šetřit. Takže pošleme vás dolů do Vyškova na chirurgii, jo. A tam absolvujete další vyšetření. Takže s tímhle na to, na chirurgii, jo? Vy jste pro vás fakt osobnost a bylo by škoda, byste šel do civilu. Já říkám, abych to ještě se nechal projít hlavou. Dostáváte se do fáze, kdy opravdu, pokud neuděláte průser, vy máte splněno. Já mám prostřelený hrudník. Neboj, kámo, za chvilku budeš dobrý. Oni vydrž, jo?